Táňa Drozdová. Jsem nevěděl, že má můj otec asistentku. Asi nebyl důvod nás představovat. Asi. مان انا ولا مش مان؟ Yes, you are a man. يبقى تسكتي. ايه هستي يا سويتي؟ No jo, krasavice inteligentní už od mala. Koukni na tuhle fotku. Tady vypadám jako malej hroch. Ale děti. No te preocupes. Poco a poco. Quieres mi tortilla de patata? Ty jsi taková píča. Cože? Jsi úplně... Co ti je? Nešahej na mě! Pozici i svoje kancelářské prostory na meetingy. Skvělý. No, takže jsem teď jako dost důležitá. No. Tak já už asi půjdu. Teda, tam by stál za hřích. Je to klid. Nemyslíš si, že je to trošku už starší ročník? Náhodou, pěkný chlap v nejlepších letech. Žádnej spověkanej zajda. Jsem to já, tatík. Dceru mám na vdávání a synek ještě nosí plenky. Tati, však on z těch plenek za chvilku vyroste.